Super. Tak my pomalinku začneme. Pokud někomu z vás chybí kamarád nebo kamarádka, tak jim zkuste napsat třeba, aby sem přišli. Určitě vás nevyzývám, abyste pro ně došli fyzicky, to bychom si akorát přihoršili. A my budeme pokračovat dalším blokem. Tentokrát se podíváme na vysoké umělecké školy a na to, jaké podcasty vznikají tam a taky, jaké podcasty vznikají třeba o samotném studiu, ať už zvenku nebo zevnitř, ze zhora a nebo ze spoda. Takže já bych sem pozvala Marcela Mochala za Fakultu umění a designu v Ústí nad Labem. A Marce nám představí podcast, který se jmenuje Fast Food. Fakulta umění a designu má tuhle krásnou zkratku, se kterou se velmi inovativně několik let pracuje a pokaždé skončíme u jídla. A je to zároveň vedoucí ateliéru skla na téhle fakultě. A jak mi sám řekl před chviličkou, otec zakladatel, nebo spíš původce myšlenky, aby takový podcast vznikl, tak ti nechám představit ten podcast. Děkuji. Já jsem taky hlavně designer a co dělám jako na fakultě, tak vzniklo, protože mě zajímala dávat věci do souvislostí a ano. Děkuji. Tak repete, jako když se člověk přeřekne, že? Já jsem teda Marcel Mochal, jsem polovina design studia LEV, který tvořím se svojí ženou a už 20 let. A protože mě baví tak nějak přijímat výzvy, které mi život dává a vůbec jim nebráním, tak se mi stalo, že teď už 7 let vedu ateliér sklo na Fakultě umění a designu v Ústí nad Labem. A to hlavně proto, že jsem tam nastupoval, když vedl tu fakultu Pavel Mrkus, který je tohoto času šéf-kurátorem festivalu Signál. A protože mě baví dělat věci s lidma, s kterými se dá svobodně tvořit to, co vás baví a dávají vám prostor. A ten podcast vznikl proto, že si člověk všímá, že se o věcech, o umění, o designu hodně mluví, hlavně na růžku, v hospodě, u Evičky, a že by se tyhle ty myšlenky nejenom pedagogů, ale studentů dali přenést do nějaké audioformy, kterou ten podcast nabízí úplně úžasným způsobem. A takže jsem si řekl, když jsem teda přijmul funkci toho času pro děkana pro rozvoj, který měl pod svými křídly i jako propagaci fakulty, že by jako nejlepší způsob, který se do té doby jako nedělal, je, že by se začal dělat podcast, když nikdo neuměl natáčet videa a nějaký jako video medailonky. Takže ta motivace bylo představit to prostředí, který je plný témat, a představit ho tak, abyste dostali to Ústí nad Labem a dál než před ceduli Ústí nad Labem, protože prostě každý tenhle ten region, myslím si, že s tím trochu bojuje i Brno, ač je velký, tak každý takovejhle úděl nás, ať je to osmička nebo food, dostat tu kvalitu ven, je ten podcast jako ideální nástroj. A já jsem, tady pokusím se posunout slide, tak já jsem připravil asi 20 slideů, kterýma bych chtěl přiblížit, o co nám jde a jak to vzniká, a s jakým rozpočtem to vzniká, a s jakým týmem, a co jsme za ten čas, co se tomu věnuju, jako udělali. Já osobně teda stojím hodně v zákulisí, nejsem vůbec vidět, což mě hodně jako vyhovuje na tom. Já jsem v podstatě člověk, který dává dohromady témata, diskutuje s lidma a spojuje ty lidi, kteří ten podcast tvoří. A vůbec by jako nevznikl, kdyby tam nebyla důvěra toho vedení té fakulty, protože když chcete dělat nějaký takovýhle pořad, tak všechny zajímá v instituci, jako je naše, kolik to bude stát. A my máme tu výhodu, že máme jako plný dům tvůrců, který jsou ochotní dělat věci ne zadarmo, protože si uvědomují, že to vlastně dělají pro tu zkušenost. Takže my jakoby využíváme, že tam máme v tom týmu hodně lidí, kteří to dělají pro tu zkušenost. A potom máme ty, kterým dokážeme zaplatit, protože je v tom spousta času udělat takový pořad.
A tím, že máme na fakultě úžasný nahrávací studio, že máme techniku, máme spoustu šikovných lidí, kteří jsou nadšení do čehokoliv, tak vlastně stačí nám jako lusknout prsty a dát jim nějakou platformu a důvěru, s kterou to vzniká. A pro mě osobně je důležitý, když dělám nějaký projekt, aby to mělo teda nějaký koncept nebo ideu, jako na čem to vlastně celý stavíme. A takže jsme se na začátku domluvili, že po tom výběru názvu se nejvíc lidí přiklonilo k tomu, že budeme to stavět na naší kantýně, takovému jako bistru, fast food, který tam máme, kde vaří studenti každou středu. A říká se tomu, buď to klub food, anebo fast food, jak kdo chce. A vlastně je to taková fonetická hra s anglickým slovem food, což je zkratka naší fakulty, která má teda ještě další významy v angličtině, které nejsou moc milý, ale my jsme s nimi už taky pracovali. A to lehce odbočuju. Takže klíčový bylo mít nějakou identitu. A všechno se to točilo kolem jídla, protože každý ateliér má kuchyň a ta kuchyň je vlastně takový jako rodinný krb, kde se všechno začíná, kolem toho se to všechno točí. Jako ateliérovou snídaní to začíná, obědem to pokračuje a svačinama v rámci těch konzultací, které probíhají v těch ateliérech, to končí, anebo někdy pro někoho až začíná, protože se často v těchto institucích končí dlouho v noci. Ten tým, pro mě to byla jako zajímavá rekapitulace si připravit na tady to setkání s váma, je poměrně rozsáhlý, ale je to o tom, že tam je nějaký stálý tým lidí, který tvoří právě moderátor nebo moderátorka, člověk, který se stará o zvuk a o grafiku a fotografii. Já to v podstatě střídám, co se týká jako grafiky, že my tam máme tři ateliéry grafiky, takže pro ně je to takový ateliérový projekt a každý ten díl dělá jiný autor. Každý ten díl fotí jiný autor, anebo když ho to fakt jako baví, tak fotí i více dílů. A je to v podstatě praxe pro ty studenty a mají za to stipendium anebo dobrý pocit. A já se snažím tam nějak ty lidi stmelovat a jsou to jako výborný, ani ne tak porady, spíš jako schůzky, na kterých já mám možnost nějak nasávat autenticitu ateliérů, který bych jinak nepoznal. Takže pro mě je to prostě skvělá příležitost potom i ty studenty spojovat s mými studenty a dělat tam nějaký meziateliérový spolupráce, protože jako ateliér Skla dělám výstavy, projekty se studenty a potřebujeme fotografa, grafika a já se vlastně tam poznám nový tvůrce. Takže pro mě je to takový inkubátor talentů pro to, co dělám a chci potom rozvíjet se svými studenty v ateliéru, který vedu. My jsme si na začátku mysleli, že to zvládneme třeba za 20 minut, takový jako jeden díl. A tak jsme zorganizovali první natáčení, ale tím, že tam zveme více hostů a nestojí to jenom na těch osobnostech, ale taky chceme, aby tam byli studenti, aby se tam potkávali ty generace a samotný ten podcast, to je asi dobrý říct, jako vytváří studenti, ten tým. Já jsem tam vlastně jako jediný dospělý pedagog, nebo dospělý, zkušenější nebo starší, pardon. Oni jsou všichni dospělí a výborní. Já mám pocit, že to s nimi jde často snáš než s lidmi, kteří ty instituce vedou. A tak ve výsledku jsme dospěli k tomu, že jestli je o čem mluvit, tak se nebudeme bránit tomu, že to bude dlouhý tak, jak my chceme. A že to zkrátka lidi buď to vypnou nebo poslechnou dál, a dávám tomu volný průběh, takže nemáme nějakou jakoby fixní stopáž a říkáme si prostě, jo, maluju chodbu, tak dělám to 2 hodiny, tak si to poslechnu a možná 2x, anebo si pustím další díl. To všichni víme, vlastně to posloucháme u žehlení. A můžeme to kdykoliv vypnout, což je to, s čím pracujeme. Žánr, to jsem si říkal, co to vlastně je, protože my jsme o tom takhle jako nepřemýšleli a vlastně mě strašně jako bavilo tady slyšet ty výčty toho, jak se s tím dá pracovat.
protože pro nás to bylo úplně alfa omega a budeme si povídat. Jo, protože my si tam vlastně celý ten koncept toho vysokoškolského vzdělání na uměleckých školách je o tom, že otvíráte těm studentům jako dveře, bavíte se o tématu, který oni nějak jako naťuknou a vy je nějak potom dál vedete a zároveň chcete znát jejich názor na ten problém nebo na to téma. A v rámci toho podcastu jsme si říkali, a tohle to všechno, co se děje za zavřenýma dveřma, se může dít veřejně. A jsou to velice zajímavé konfrontace studenta, pedagoga, anebo studentů z různých ateliérů, tak jak je koncipovaný ten daný díl. Takže co je klíčové, je, že to všechny strašně baví to jako dělat a že není vůbec jako problém je tam pozvat. Jo, že vlastně v té naší scéně nemáme problém s tím, jak jsem tady třeba slyšel, že kurátor nechce mluvit, tak naši studenti vlastně prezentují ty projekty a myslím si, že ani k tomu nemusíme tlačit. Prostě to přirozeně takhle probíhá, když prezentují klauzury, diplomky a je to vždycky, jsou to hodinové diskuze vlastně v rámci toho projektu s komisí, s externisty. Takže to jde strašně hladce. A spíše forma toho moderování je o nějakém eliminování rozsahu povídání. O tom je třeba Peča Kuča najít. Prostě dáte architektovi mikrofon a on je k nezastavení. Že jo? Takže tam vlastně ten moderátor hlavně moderuje ten tok těch myšlenek, aby každý se dostal ke slovu. Protože my máme někdy těch hostů až třeba 8 na tu hodinu. No a ta perioda, je to jednou za měsíc, natáčíme ve středu, protože ve středy jsou ateliéry, už nenatáčíme od 10, protože byli všichni ještě nevyspalí, takhle umělci fungujou, ale až od 1 hodiny odpoledne a v podstatě se snažíme to zveřejnit první úterý v měsíci, na to jsme se pokusili jako naučit lidi, kteří to baví a poslouchají to, ale vynecháváme léto, protože máme prázdniny a děláme tam projekty, na které nemáme čas ani, a já jsem strašně jako rád, že jsme se na tomhle domluvili, takže tam prostě všichni vědí, že prázdniny jsou i na vysoké škole. Tak to je k tomu, jak často ten podcast zveřejňujeme. A ten podcast pro mě od začátku tvoří hlavně moderátor. Začínal jsem se Simonou Patelisovou, to je studentka ateliéru digitální média. A tohle je popravdě vlastně to nejtěžší na tom definovat, nebo pro mě, definovat ten hlas, tu tvář a tu energii a toho člověka, který se nebojí mluvit jak s pedagogy, se spolužáky a je ochotný se pustit do jakýkoliv tématu. A to je úplně klíčový člověk a pro mě je to jako rodina dneska, protože fakt jako jsme si hodně blízko, ale jak vidíte, tak se ty moderátoři mění, protože to je taková určité úskalí toho, že vám prostě vystudují, jdou do života a dělají jiné projekty. Takže hledáte nového člověka, musíte mít hodně oči do kořán, koho oslovit. A já bych možná tady poprosil o ukázku, bude to ukázka, který bych věnoval více času. Má asi 2 minuty a myslím si, že tam můžete navnímat hlavně jakoby ten sound a tu atmosféru. A je to ukázka z dílu ateliéru fotografie, který vede Lukáš Jasenský se Silví Milkovou. Fast food. Máme teraz. Lukáš Jasanský, vedoucí ateliéru fotografie.
Ano, správně jsi to řekl. Silvie Milková, odborná asistentka. Dobrý den. Alex Fürstů. Dobrý den. Kateřina Nová. Ahoj. Sofia Sováková. Ahoj. Studenti ateliéru fotografie. Vítejte. Fotečky. Nikdy neaplikovatelná fotografie. Proč teda studuješ fotografii? A co studuješ, když studuješ fotografii? No já to jako obecně vždycky tak jako vysvětlím tak, že studuji jako umění víc než jako samotnou fotografii. Protože já se nezaměřuji jenom na fotografii. Ale je to jako základ můj takovej. No, že se to, vlastně... to je správně, ano. Že to nemáme to... tak brát jako ta fotografie. Teďka, to jako tom... teďka je to jenom o té fotografii a pořád. A... to není jenom jako o tom médiu. No, já jsem chtěla, aby na té ukázce bylo vidět, že ten podcast dělají hlavně studenti, a pro který je to... myslím si, že jako důležitý, jako z mý strany, že jim nechám tu důvěru ten pořád udělat, protože já do toho fakt jako nemluvím. Mně se to ve výsledku nakonec hodně líbí, že můžete dát lidem důvěru a oni vám to vrátí, že to jako fakt na světě funguje. A to, že to, že se tam takhle střídají lidi, tak teď třeba já jsem tady měl sedět s Honzou Čihákem, který je v Portu na pracovní stáži, moc vás zdraví a strašně je mu to líto, že tady není, protože to je takový jako živel, který by si to moc užil, pro něj by to bylo top jako událost. A mě moc baví, jako, že ty studenti si dneska jako dokážou i v tom, že jsou ty možnosti jako velký uchovávat nebo nějak vnímat tu každou příležitost, protože umělců, designerů strašně moc a když dostanete takovouhle jako šanci, tak je to, myslím si, že on sám si jako uvědomuje, že si vlastně buduje značku jako výtvarník, jo? Že jako součástí toho pořadu a že to všechny rozvíjí, to, že se setkávají a ty věci sdílejí, jako ty témata. Dneska to žezlo převzal tady Josef Šlapák, Pepa je z ateliéru aplikovaný fotografie od Jirky Týna a Vaška Kopeckýho. A o ten sound se stará Vojta Grot, který stojí vlastně za tím zvukem. Tu znělku dělala Polina Kačenka, která nám pomáhala s tím jakoby jinglem, s tím zvukem fritézy, co jste tam tak jako slyšeli. A vlastně i to bezčasí, který tam je jako v tom podcastu, že tam jakoby hodně o tom zvuku, je o nějaký jako energii, která vychází z třeba z ateliéru Timebase Media, který vede Pavel Mrkus s Danem Hanzlíkem. A to, že tam úplně o ten čas nejde a že to posloucháte trošku jako nějakou skladbu, toho já si osobně jakoby vážím, že to tak jakoby vnímají, že to jako byste poslouchali hudbu a do toho se vám dostane občas nějaké jako slovo. A jak vidíte, tak ta základní dramaturgie byla o tom, že máme 17 ateliérů a pro mě to bylo klíčové jako představit. Takže pro každý ten ateliér vyberu nějaký období, kdy jim dáme prostor, sejdeme se s nima, seznámím vlastně ten ateliér s moderátorem nebo s moderátorkou, aby se navnímali. Ten scénář vzniká na základě toho setkání a vlastně důležitý pro nás na začátku bylo být aktuální a to se ukázalo jako velká chyba, nebo z našeho pohledu jakože velká chyba, protože se nám stalo jednou, že jsme nezvládli produkčně zveřejnit něco v termínu před tou výstavou a dostal jsem spucunk od vedení, který to najednou začalo zajímat, a jak vám dává jinak důvěru, takže já už do tohohle rizika moc jako nejdu,
protože přece jenom pracujete se studenty, kde to bezčasí se někdy jako se z toho stane, že to není první úterý v měsíci, ale až to druhý úterý v měsíci se to zveřejní. A takže se spíš snažíme nebýt zas tak aktuální, být víc nadčasový, aby ten podcast byl zajímavý třeba i za 20 let. Ale chápu, že a to tady máme živý důkaz třeba osmička, že to může být pro někoho zajímavý, i když to je jako aktuální téma, který už je 10 let dávno pase. Proto do těch témat vkládáme i věci, které najednou ten podcast je informační kanál, kde můžete sdělit například téma jezděte na stáže na Erasmus+, a poslechněte si podcast, kde se můžete dozvědět, jak se to dělá, že, jaký lidi to řeší, co všechno za vás vyřeší. Takže my jsme třeba udělali podcast s našimi Erasmus zahraničními studenty a koordinátorkou Erasmus programu. A bylo to vlastně velice sledovaný a vítaný, že se ten podcast je najednou vlastně v rámci té komunikace úplně super médium, že ten, kdo se stydí zaklepat na dveře, si poslechne podcast. Tak jako je to jednoduchý. A co je pro nás taky věc, která je běžná, ale my jsme se jí tak jako chvíli učili, protože to je trochu jako technicky náročný, abyste obsáhli velké množství hostů v prostoru, který nemá úplně dobrou akustiku, tak že i vyjíždíme na nějaké lokace. Takže my jsme třeba jeden čas provozovali takzvanou Food Embassy ve Skotském institutu, kde jsme natáčeli podcast, nebo teď máme výročí jako fakulta 30 let, takže teď vlastně připravujeme dvoudílný podcast, kdy ten jeden díl bude rozhovor s lidma, kteří zakládali tu fakultu, dneska už jsou v důchodovém věku a jsou to prostě skvělí chlapi, který, jako je pan Michálek, grafik, nebo Prášil, nebo Pavel Jarkovský, který zakládal ateliér keramiky, a pan Mizera, který zakládal ateliér, na který já navazuji po Iliovi Bílkovi, že ateliér Sklo byl vlastně pilotní ateliér té fakulty. Takže se lidi vlastně jako dozví něco z té historie, té školy, kterou mají rádi. A v tom druhém díle, který se natáčel právě u Honzy Lébla na Léblhof ve Staňkovicích, bude třeba Anička Marešová nebo Lada Semecká jako absolventi, kteří tam strávili minulý víkend a je moc jako fajn, když si potom přečtete třeba od Aničky mail, který by nemusela psát, že to bylo super. Že dokážete vlastně ty lidi zastavit a zprostředkovat jim takovýhle zážitek. Takhle z toho já si osobně jako raduju, že ten podcast mě přináší vlastně jenom pozitivní energie do života. To si myslím, že je jako hodně dobrý efekt. A teď bych se chtěl zastavit u toho, jak ten podcast se navenek tváří, protože když produkujete něco na fakultě umění a designu, tak se očekává, že to teda bude mít dobrý design a toho je zárukou tady Pavel Frič, který vede ateliér vizuální design společně s Míšou Labudovou, oni mají studio Monsters a Pavel pro nás udělal tady tu v podstatě logo, řekli jsme si, nebo já jsem mu říkal, hele, já bych chtěl, aby to bylo takové jako kanál, takové jako vlastně Česká televize, nebo takový, že tam fakt jako bude to logo, něco s tím udělej a on si sednul do Formule 1 a udělal tohle. A vlastně mě to baví od první chvíle a ten koncept stojí na tom, že máme to razítko fast food, je vždycky na stejném místě, a potom dáváme prostor studentům, který baví ilustrace. Takže každý ten díl vznikne tak, že ten ilustrátor nebo ilustrátorka navnímá ty hosty, ten tým, tu atmosféru a udělá, jako tady třeba Pavlína na ateliér, který vede Jirka Kovanda. A tam je prostě, takhle to ona vidí a těma fixkama to nakreslí a prostě může sedět cokoliv, jediný je a udělat to srdcem. To je asi takový jako základní zadání pro ty ilustrátory, kteří ode mě dostanou.
A je to moc příjemné setkání, kdy oni vlastně jenom za mnou přijdou, ukážou mi ten vizuál, já jsem ho nikdy nemusel měnit. To je jako neuvěřitelné, že jediné, co jsem někdy řešil, je, že zelený už to nemůže být. Zelený to bylo předloni a chtěli bychom, aby to mělo nějakou autentickou barevnost, takže to se jenom tak jako pousmějou ty studenti a druhý den to pošlou a ono to vlastně vždycky strašně pomáhá. Takže tady je ten vizuál ke každému dílu, kdy ho spojuje a samotný to logo a jinak ty ostatní, ta vizualita je na imaginaci toho studenta nebo studentky. A ty studenti to dělají jako ateliérový projekt, dělají to zadarmo a nikdy jsem neslyšel, že by to byl problém, protože grafici nepracují zadarmo. To víme. A já bych ani jako po nikom nic zadarmo nechtěl, ale tady jsme se domluvili, že to bude v rámci té ateliérové výuky, takže nám to jako funguje. A co je pro nás klíčový, je nějaký odpočet. My jsme se jako domluvili na nějakém konceptu, že 4 dny před zveřejněním, kdy aby lidi věděli, že teda to bude, a že to není to první úterý, ale to druhý, tak dáváme odpočet jako 4, 3, 2, 1, start a dáváme to ven. Moc se mi líbí tady koncept Romana udělat ten trailer, to je jako skvělý. Zkusím to prodiskutovat s týmem, jestli na to bude energie. Ale vzhledem k tomu, že to mám o dvojty o půlnoci v pondělí, tak jako ten zvuk, tak nevím. Ale je to hezká myšlenka. Jo. Velký díl toho podcastu je fotografie, takže každý podcast se fotí a vytváří se portrét a je to jako dobrá šance pro fotografy, kteří do toho vstupují. Já už jsem v podstatě na konci. Tohle bylo pro mě něco, co jsem nikdy nesledoval, ale když jsem byl vyzván, tak jsem to udělal, abych se něco o nás dozvěděl. V zásadě jde o to, že ta poslechovost tak asi odpovídá tomu publiku, pro který je to určený, i když ty zájmy toho podcastu jsou, aby jsme se dostali dál než za hranici Ústí, tak to ve výsledku vlastně jako funguje, že člověk se potom jako dozví, že ho poslouchají i ve Vietnamu, v Norsku, v Portugalsku, v Kazachstánu. Máme hodně studentů z Kazachstánu, takže kteří se třeba nemohli teďka vrátit po pandemii, takže aspoň takhle nás mají na dosah. Tak to je ode mě takhle. Děkujeme moc. Děkujeme moc. Má někdo na úvod otázku? Pošleme mu mikrofon, klidně. Petr Dub. Zapnout čudík. A to je v pohodě. Jo, tak teď. Mě vlastně zaujala ta poznámka o tom, že ten podcast přináší výhradní radost. A mám pocit, že se to vlastně tak jako třeba v reálích AVU nemusí nutně potkávat s nějakým hledáním jako objektivity, že my jsme použili vlastně úplně opačný přístup a snažíme se jako defaultně preferovat lidi z praxe, to znamená lidi, kteří už jsou vlastně po škole a nejsou zainteresovaní ve fungování školy, tak abychom nenaráželi vlastně na nějaké jako interní konflikty toho, co se smí říct, nesmí říct, v jakých podmínkách, s jakýma konsekvencema. A vlastně mě docela zajímalo, jak tohle jako si moderujete, nějaký konsekvence třeba věcí, které můžou vyznívat problematicky jako v rámci těch rozhovorů, nebo s nějakým dvojitým vyzněním, jestli vlastně je nějaký echo uvnitř instituce, nebo jako jak se tohle řeší. Já jsem takový jako neutrální a nikdy jsem nebyl napravo nebo nalevo. A
jsem rád, že naši studenti se nebojí trefovat do problému, který je tíží. Před 14 dny, 3 týdny je to. Jirka Černický odhalil u nás sochu před fakultou a já jsem si s velkou radostí vychutnal tu demonstraci a transparenty na fakultě a bylo dobré, že se nebojí se ozvat, rozbouří to diskuzi. Možná jenom jakoby říkám, co se dělo mimo mikrofon a kdyby se to přesunulo na mikrofon a jakože by se to teďka pravděpodobně mělo přesunout na mikrofon, tak myslím si, že u nás jako nepadají, jak to říct, asi není taková atmosféra jako na akademii. Nikdo se nebojí ozvat. Vlastně nevím, jo, teď trošku střílím naslepo, ale vytušil jsem, že nemůžete říct, co chcete, jako do éteru, jako všechno. Nebo? Jsem asi úplně neřekl, spíš, že vlastně jako v té, že je podle mého velký rozdíl mezi pohledem jako zevnitř té instituce a pohledem zvenku, což jako zajišťují vlastně ty lidi, kteří přicházejí z umělecké praxe, absolventi z jiných oborů. A to je to, co třeba mě na tom našem podcastu přijde zajímavý a asi bych musel hodně osedlávat jako ten váš formát, kdybych se do něj pustil. No, jako vlastně tam nikdy nedošlo k nějakému konfliktu. Nemuseli jsme nic cenzurovat. Jo, že si myslím, že ta nějaká jako čistota nebo diskrétnost nebo lojalita tam je a myslím si, že si i ty studenti jako uvědomují určitý hranice. A jediný, co si myslím, je, že to nastavuje jako dobrý zrcadlo tomu vedení, jo? Že každý vedení, jakýkoliv instituce, prostě dneska hodně šermuje tím, že se musí zlepšit komunikace a že se jako zlepšila a ono se to vlastně neděje. A to, co se děje v rámci toho podcastu, si myslím, že to uvádí jako na pravou míru. A Jestli můžu jenom jakoby říct, tak možná vám dám asi slovo. Já to vlastně tak nějak trošku doplním, zkusíme to společně nějak rozmotat. Mně napadlo, že tady vlastně za mě dochází k takovým jako znejasnění těch pozic, že vlastně škola je, dejme tomu, zadavatel. Jo, vy vlastně provozujete ten podcast. Poskytujete prostor pro to, aby se natočil nějaký prostředky. Takže vlastně i ty studenti za to mají třeba kredity nebo některý jako finanční odměnu. Takže vlastně nejde asi úplně možná s jistotou říct, že to je studentský podcast v tom pravém slova smyslu, protože ty jsi mluvil o nějaké jako loajalitě nebo nějakém jako pocitu o zodpovědnosti. Možná vyplývá z toho, že vlastně všichni zúčastnění tak trochu ví, že to je školní podcast, že to je podcast jakoby řízený vlastně školou, tak jestli to jakoby takhle taky vnímáš? Nevnímám, protože tam sedí ten student, který jako není nasazený agent. Jo. A to jako tak je. A myslím si, že já totiž jsem odešel z té pozice proděkana, protože jsem nechtěl dělat politiku. Jo. Jsem jako pochopil, že vlastně tam se všechno opírá o tom, že se někdo drží nějaké místo celý život a bude z toho nějakým způsobem profitovat. A to na mě jako nebaví. A myslím si, že lidi, kteří mě to nechávají dál dělat, vědí, že tohle neřeším. Že na ně ani jako nic nepoužiju. A že to prostě děláme, protože chceme sdílet to, co se děje za zavřenými dveřmi. Takže jestli působím jako, že sluníčko svítí, a politiku do toho nepleťte, to zvládnem, tak to tak vlastně mám. Jo, já to tak jako vůbec do toho nenavážím. A myslím si, že tuhle energii předávám i lidem, kteří tam jako vstupují, že to nemá cenu. A že ty věci se potom, a že to vlastně i škodí té instituci, že si to dokážeme vyřešit zase za těmi zavřenými dveřmi. Máte ještě někdo nějakou otázku?
My už nemáme úplně moc času, takže to možná můžeme ukončit, pokud nikdo nemá nějaký dotaz. Jenom upozorním, že ty ukázky tady zní poměrně hůř, než jak zní v těch streamovacích platformách, abyste se nebáli si potom ty podcasty pouštět, protože ta kvalita prostě vám pak jako se zlepší časem. Takže já moc děkuju Marcelovi Mochalovi za představení Fast Food podcastu a pozvu na pódium Petra Duba, který odprezentuje po AVU. Děkuju. Můžu ještě využít jako ty chvíle, protože já jsem chtěl říct, když tady byl ještě Roman Štětina, teď jsem to nestihl, ale on by se třeba durdil, že já mám taky oblíbený podcast a to je Kolíbka. A to je podcast, který je strašně důležitý pro moji desetiletou dceru a Roman za tou Kolíbkou stojí s jeho ženou a švagrovou, Vendulou Příhodovou, tak jsem chtěl říct, poslechněte si Kolíbku, protože to je skvělý pořad k nedělní snídani. A třeba epizoda Zlodějíčci je hodně jako i pro dospělí a pro všechny. A všechny ty příběhy jsou strhující. Tak děkujeme za kulturní tip.